Hradešín leží v rovinatém kraji Podřibska, 12 km od Roudnice nad Labem, Slaného a 16 km od Kralup nad Vltavou. Dobrý den, dneska bych vám tady v Hradešíně ráda ukázala tento vícegenerační dům. Dům má dva byty, velkou zahradu, kadeřnictví a navíc má na zahradě ještě další prostory, kde je možno podnikat. Pojďme se spolu na něj podívat. Přímo z ulice je vstup do kadeřnického studia. Vchod do prvního bytu je přes zimní zahradu, kterou je možné celoročně využívat k relaxaci. Tento byt má podlahovou plochu 120,5 metru čtverečného. Dům byl před 6 lety částečně zrekonstruovaný a v současnosti nabízí pohodlné bydlení dvěma rodinám. Druhý byt má podlahovou plochu 134 metrů čtverečních. Každý z bytů má soukromý dvorek se vstupem na velkou společnou zahradu s dětským koutkem, grilovací zónou a zahradním jezírkem. Pozemek je velký, celkem 2021 metrů čtverečních se zadním vjezdem a s možností dalšího parkování, se stodolou velkou 175,5 metrů čtverečného, kde je možné parkovat 5 aut. Součástí stodoly je zrekonstruovaná část o velikosti 19 metrů čtverečných, kde bývalo wellness, v současnosti je zde sauna. Oba byty si můžete prohlédnout pomocí virtuální prohlídky z pohodlí vašeho domova. Líbí se vám tento dům? Zavolejte mi a domluvíme se na prohlídce. Naschledanou.